Další titulový zápas organizace Fight Explosion na turnaj Návrat králů. Petr Novák z MMA Karlovy Vary bude čelit domácímu oblíbenci a favoritovi Robertu Diamantovi Chavo Pukač. Pukače jsme nedávno mohli sledovat v jeho zápase s Rastislavem Totem. Vítězství v tom utkání si právě o tento titulový zápas řekl a tak jej tedy má. Novák je soupeř bohužel trošku na poslední chvíli, soupeřem Pukače měl být David Kozma, ten ale inkasoval KO a tak nemohl do utkání nastoupit. Nicméně Petr Novák je ve svých 25 letech určitě nepříjemným borcem, pak když je dobře připraven, což v tuhle chvíli nikdo kromě něj neví. Ukázal porazit Pavla Bechtolda na domácí půdě. Má pár dalších hezkých vítězství, je to bývalý dvojnásobný šampion v zápase v České republice. Takže především takedowny a boj na zemi by měly být jeho doménou. Letí Pukač, který teď tlačí Nováka na klec. Má stejnou výšku jako Novák, 178 cm. Má daleko lepší bilanci, 12 zápasů, má za sebou 8 vítězství. Má rozhodně 3 porážky. Koleno, ale netrefilo svůj cíl. Okay, zatím kreativní a váže držet Pukače na úzdě. A teď jej dokonce, jak jsem říkal, bere na zem. Co předvede tam. Pukač pokouší armbar, ale Novák mu z něj utíká, nicméně pro Pukače to znamená, že se alespoň ukázal dostat zpátky na nohy. Novák opět háže na zem. Druhý takedown ve prospěch Nováka. Diváci se probouzejí a uzbuzují právě Robu Pukače k jeho cestě za titulem. Stále na Pukačovi.
Když se Robo snaží ze spodu dávat také údery, tak Novák v tom prvním kole zatím přeci jenom uplatňuje své zápasnické dovednosti a možná také přeci jenom ve svém věku 25 let. Určitou fyzickou vyzrálost. Kače o nasazení armbaru nebo triangle, teď jej tam Novák nepříjemně chytil o škrcení, ale Kukač si s tím dobře poradil a je to on, kdo nakonec končil v lepší poloze toto kolo, ale v podstatě jenom na vteřinku. No a je těžké říci, kdo by si jej měl připsat ve svůj prospěch. Není to ani zase extra důležité u pětikolového zápasu. Samozřejmě může to hrát roli, tak jako v UFC nedávno ve velmi diskutovaném zápase rozhodlo vlastně první kolo Hendrix versus GSP, který se teď vzdává svého titulu a na nespecifikovanou dobu odchází z UFC, ale to je jiný příběh. Vrátíme se zpátky do oktagonu zde v Bratislavě, kde sledujeme úvod druhého kola, ve kterém Pukač dobře zasahuje přední rukou Nováka a svým boxem jej čím dál tím více trápí. Zároveň jde na Novákovi trošičku vidět, že jeho fyzické síly možná nejsou připraveny úplně na pět kol. Hezká zadní přes bradu. Chodil do nějakých jasných porazů a takedownů, tak buď to do dřepu, anebo trošku naivně dopředu. A podívejte, jak je Pukač dokáže kontrolovat i z ústupu. Teď tam proběhlo dobré koleno od Nováka. A kdo bude silnější v tomhletom pasování? No a je to Pukač, kdo bere Nováka na zem. Je to samozřejmě hodně vysilující. I když na vás někdo leží, tlačí se na vás celou svou váhou a pracuje na vás, tak to jednoznačně odebírá síly. Samozřejmě i tomu, kdo je nahoře, ale kdo nezažil, tak nepochopí, jak náročný je ten sport právě ve střídání těch dynamických a statických sil. Nepříjemné krátké lokty. V tom je Pukač výborný, ten ground and pound na zemi a ta přesnost jeho úderů je opravdu obdivující v jeho letech. Tomu připomínám, že mu je 21 let. Pořád něco dělá. Lidská kondice je na tom Pukače velmi dobře. Teď tam zkouší škrcení přes ruku, ale zas tak jednoduché to nebude. Novák jako by chtěl znovu spíše přežít, vydržet to. A to byl neví žádnou snahu změnit tu situaci, jen to víceméně držet v nějaké nulové pozici, asi už by se to dalo zvednout. Pokusu na nasazení Kimury a to Nováka vyprovokovalo aktivitě, která vedla k tomu, že ten pokus je ztracený pro tuto chvíli. Ale dlouhá, dlouhá zem, na které se nic moc neděje. Z krátké vzdálenosti.
začátku patovka. Novák bez problémů na zemi vlastně brání. Tím je Pukačák extrémně neohrozil, ale zase samozřejmě oklepává teď další nepříjemný loket. Sbírá body, kontroluje tu pozici. Je to pro něj zatím jasně vítězné kolo, ale pro diváky nuda. Posledních 30-40 vteřin. Teď už to bude mít Pukač s jakýmkoliv škrcením těžké. Nasazení páky. Ještě pár úderů na spodé koleno. Další koleno. A odevzdaný Novák pročekal celé to druhé kolo. Sebralo mu to hodně sil. Ještě jednou zpomalené záběry z toho druhého kola, kde v podstatě akce, která nás zajímala, proběhla celá na začátku, po tom takedownu už se nic moc nedělo, tak uvidíme, co si po pauze oba borci připraví do kola třetího. Dobrá přední Pukače. A opět bere Nováka na zem. Dokázal postavit. Jasné koleno. A znovu Pukač. Dobrým strhem přes nohu bere Nováka na zem. Neustále je oklepává jako vánoční řízek. Jsou to káudery, ale je jich tolik, že berou jak psychické, tak fyzické síly. A teď to Pukač vypustil ze sebe všechno. Samozřejmě možné. Tvrdé údery. Další koleno do žeber. Tady se zdá, že by se Novák mohl postavit. Takže mu tam Pukač dává místo a... Wow, tohle bylo koleno na zemi a troufnu si říci, že Novák měl více než 3 body. V tu chvíli položené na zemi. A to uvidíme ještě po konci kola. Další naskočené koleno, tentokrát v pořádku. Novák jej koupil tak na 30% a i to samozřejmě ke konci třetího kola stačí. Hezké kolena na kraj žeber. Tak myslím si, že Pukač bere veškerou psychickou sílu a také dech Novákovi do dalších kol. Není obdivuhodné, dokáže neustále pracovat. Ještě
těžká pozice pro Nováka. Pukač na něm leží v podstatě celé kolo. Neustále jej zasahuje. A další tvrdé koleno na té zemi, ty kolena skutečně, když to na Novákovi není na první pohled patrné, tak musí zanechávat hodně velké stopy. Další. Novák je hodně pasivní, ringový by teoreticky mohl až ukončit, ale samozřejmě v titulovém zápase ne. V zápase profesionálů, ale minimálně mu dát až trestný bod za to, že vlastně mimo obrany nedělá vůbec nic, nehledá východisko z té situace a Pukač už je ve fázi, kdy běsný vzteky, co by s Novákem udělal, jak by jej ukončil. Novák nejví zájem o boj, ale pouze o přežití. Konec třetího kola. Pukač odvedl skvělou práci. Jeden z takedownů tohoto kola. Viděli jste, jak si Pukač hezky zakročil Nováka. No a tady je to koleno, které přišlo jednoznačně ve špatný moment a byl to jednoznačný faul. Pukač měl mít stržený bod. A už ho vidíme mezi diváky, protože Novák vzdává ten souboj po třech kolech. Vyčerpání v podstatě vzdává svůj v téhle chvíli, jak se zdá, beznadějný boj a šampionem Fight Explosion se tedy stává zcela zaslouženě ve váze do 77 kg Robert Diamantový Čávo Pukač. Pohodu pro sportovní výkony od těch nejmenších amatérů až po profesionální šampiony vám přináší Pohoda Finance.cz, úrazové pojištění sportovců pro všechny úrovně.